Neodmyslitelnou součástí sváteční nálady v Šardicích je zpívání u vánočního stromu. Koná se netradičně až po Štědrém dnu, a to z toho důvodu, aby si tu všichni společně prodloužili vánoční atmosféru. Sejdou se tu místní pěvecké soubory a společně s publikem si zaspívají koledy. My jsme termín zvolili schválně po Vánocích, protože 26. se vždycky konal tradiční vánoční koncert Mladé muziky a čím dál nám na ně chodilo méně lidí, protože chtěli ty svátky strávit doma se svými blízkými. Takže proto jsme vánoční koncert Mladé muziky posunuli, ten bude 29. prosince a 27. jsme zvolili termín pro zpívání u vánočního stromu. Že následuje těsně po Vánocích, lidé jsou ještě doma a věřím, že si odbyli ty návštěvy rodiny, které jsou vlastně tradiční 25. 26. je Štěpána, včera tady byla Štěpánská diskotéka, takže proto tady ten termín je až po těch Vánocích. Většinou to zahojí děti ze základní umělecké školy, muzikanti z detašovaného pracoviště Zuškyjov, místní pobočky v Šardicích a pak vystupují dospělí. Takže letos zde vystupovali oproti jiným letům i děti ze školy, které měly připravené pásmo, které obměnili. A zeptám se, co pro vás osobně znamenají Vánoce, jak je prožíváte? Takže Vánoce jsou pro mě samozřejmě svátky klidu, rodinné pohody, i když té pohody rodinné se přiznám moc nemám, protože vlastně se setkáváme velmi rozšířená rodina, která je vlastně po celé republice, takže pak se všichni sejdeme, jsme hrozně rádi, že se všichni sejdeme, ale pak jsem teda hrozně moc ráda, když si alespoň na chvilečku oddychnu a právě tady toto zpívání, když jsou všichni odcestovaní nebo za svými dalšími rodinami odjetí, takže pro mě je to taková relaxace a vlastně se vždycky těším na tady toto vánoční zpívání, protože se přiznám, že doma nemáme hodně času na zpívání koled. Akci všem zpříjemnilo také svařené víno a čaj na zahřátí a tak nic nechybilo k tomu, aby si šardičtí tradiční zpívání vychutnali. Místní také ocenili snahu a ochotu všech souborů podílet se na přípravě akce během svátků. Já jich všechny obdivuju, protože opravdu, jako to není jenom tu vystoupit, ale to je nachystat kroje a první zkoušky. Jako to naučit se to. To jsou děvčata, které mají každá tři děti nebo dvě a teď chodí do práce do večera, takže to je veliká oběť. No a já se musím k ní jenom přidat, protože je to pravda, že to není jenom tak. A velice se mně to líbilo, musím říct. Slunce se vynoří, hned však se k pohoří skloní. Rychle skloní, a pak se dostaví dlouhá a pokojná. Já bych chtěla všem spoluobčanům i všem, kteří se v Šardicích nacházejí popřát do nového roku, hlavně pevné zdraví, štěstí, rodinnou pohodu, pohodu v práci a hlavně to, abychom se setkávali při tady takových krásných příležitostech, protože si myslím, že máme u nás opravdu co nabídnout. Máme tady strašně moc šikovných, nejen dětí, ale i souborů folklorních, které jsou, nebo pěveckých, dospělých, kteří se opravdu schází po práci, věnují se tomu a všem bych chtěla strašně moc poděkovat a ještě jednou popřát hlavně pevné zdraví do nového roku.